Čus, zdravím vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na replay od hráče Red Bull Express. Víme, že hraje se sovětským osmičkovým středním tankem T-44. Má zapnuté střetnutí a je na Elhalufu proti desítkám, což si přiznejme, že je matchmaking velice špatný. Podle mě T-44 patří spíš těm horším osmičkovým metkům. Nejhorší je podle mě TP, ale samozřejmě já jsem toho názoru, že žádný tank v té hře není špatný, ale špatní jsou pouze hráči, kteří s těmito tanky hrají. Ale i tak si myslím, že T-44 úplně nepatří k těm nejlepším osmičkovým metkům. Má 100 mm dělo s průměrnou poškozením 250 a průbojností 190, což není moc, na APCR-ku 247, s tím už se dá něco dělat. Ale dřív to bylo horší, dřív to mělo na APCR-ku jenom 175 mm tuším a tam nešlo dělat vůbec nic proti nějakým dejtkám nebo něčemu takovému. Vidíme, že Red Bull si najel tady na tu klasickou pozici, kam si jezdí metka. Nepřátelský light tam hezky najel, tak proč mu nedá damage, bohužel jsme tady dostali taky jednu, ale zatím to až tak nevadí, jedna rána za jednu. Teďka nádherně trefil toho Viktoria a probil. Tam to bylo takové, si myslím, že to nemuselo projít, ale samozřejmě ta korba je hodně papírová a znova hezky. Ten Viktoria už přišel 800 APček a myslím, že už moc vylízat nebude. Vidíme, že tady nádherně podporuje Red Bull a E5, 390, typ 61. Takže si nemusí se určitě bát to, že by ho tady měli nějak vyrašovat. Ta E5 tady má hezkou pozici, teďka ta si tady může nádherně střílet přes věž, ty osmičkové metka, proti tomu nic neudělají. Teďka teda Victoria Bounce tady 44 a Peten taky, což mě teda dost překvapuje, protože ta 44 nemá nějaký extra fancí. Určitě to jde probít i se 6 týrama. Víte, Victoria ho probil, ale Peten ho bouncel hitem, který má tuším 250 mm, to opravdu nechápu, kam ho trefuje. A znova, to už je třetí bounce od toho Petna. Tohle je věc, kterou jsem v tomhle replay úplně nepochopil, jak mohl bouncovat tady T-44 hitama, protože to je opravdu papírový tank. Tak, máme 15 damage, což je s tímhle tankem v tomhle matchmakingu hodně dobré už teďka. Dokonce 950 na Dinga, no to se opravdu málo kdy stává. Teďka na tu stovku těma APčkama ze předu tam není šance těma APčkama, to ani nemusí zkoušet, protože to nemůže nikudy podle mě projít. Co všem udělal teďka dobře, je, že objel tady ty nepřátelské tanky. To Maušena, Tortoise i strojku. Teďka si nebyl jistý, podle mě si by probil to Maušena, protože přestavný pancíř a ten pancíř na věži je hodně silný, takže těžko říct, jestli to prošlo. Takže radši zvolil střelbu do Tortoise. Teďka už teda hezky probil to Maušena, další. Ti animáci ho víceméně tady ignorují, takže on si může nádherně střílet. Teďka bohužel teda už bounce, ale nádherně. T-44 je mobilní tank, takže Maušen asi může úplně v pohodě tady takhle objíždět, aniž by se musel bát, že dostane nějakou ránu. Udezotá někde zezadu střelil, ale ten Maušen byl bez šance. Teďka hezky začal to Tortoise tady ničit, doráží ho, bitva 7-4, je to velice dobře rozehrané, 8-4. Už tady zbývá na téhle straně jenom zničit tu estovku. A co jiného, než jí najet hezky zezadu. Tam ani není potřeba těma APCRkama podle mě zezadu. Takže Red Bull hezky objíždí a zapáluje, takže dal si i kill do té stovky. Kdyby ho nezapálil, tak ta 1390 by ho zničila. Ale tak to si dává čtvrtý kill.
3200 damage, to je hodně slušné. Přece jen hrát s té 44 proti Maušenovi, no estovce není úplně ideální. No vůbec ne. Vidíme, že už zbývá pouze 5 nepřátelských tanků, z toho jsou 2 artiny, takže... Ale bitva by měla být už vyhraná. Tak nalevo vidíme 1390. Doměřujeme, bohužel netrefili jsme. Přece jen 520 metrů, tam je ta šance, že i když koně doměříte, tak se netrefíte. Rebel tam ještě zkouší nějaké blančaty. Těžko říct, jestli se trefí, to víme na konci bitvy. Stále tam zkouší střílet, teďka už teda se rozjíždí. Spotl se udes. Takže pravý okamžik pro to obět nepřátelské tanky a dát si ještě nějakou tu damage. Jinak, co k té 44, je to mobilní tank. Na metku je to dobré. To dělo až na tu průbojnost taky je takové, že se s tím dá zahrát a ten pancíř teda nic moc, samozřejmě jsou i horší jako CDC a podobně. Je to tank, který nevyplývá žádnou extra statistikou. Je to spíš takový ve všech ohledech průměrný tank, ale dá se s ním zahrát určitě dobrá bitva. Tak vidíte, že už 4000 damage, 6 kg. Bohužel tu artinu Rebel nestíhá, protože na 1390 samozřejmě nemá. Ale hezká bitva od něj, to určitě ano. Víte, že má na 44 i 2 marky, takže zřejmě patří k jeho oblíbeným tankům. Nebo minimálně mu to s tím určitě jde. Takže 4000 damage, 180 spod 250 na Dingano, 6 kg, já si myslím, že nádherná bitva s tímhle tankem, na to, že hrál proti desítkám. Děkuji za poslání tohle replay a budu se na vás ještě zase u dalšího videa, takže za mě zatím, čau.